Tak ahoj, já jsem Lukáš Křečan, tady chybí logo Lifták, já jsem o tom zapomněl dát, dělám Liftáku a budu povídat o tom, jak postavit koloběžku. Letos to je taky obrázek, ale jak poznáte, není to ode mě, to od Henrika Kniberga. A proč o tom budu mluvit je, že si myslím, že tohle by měli vědět všichni programátoři, jo, tenhle obrázek znám. A to povídání má dvě části, první je, o čem ten obrázek je a co to znamená, a druhý je, proč se nám to nedaří to podle něj dělat. Takže první je pro ty, co to nezná, a druhý pro ty, co to zná, a možná v tom taky tápou. Tak, o čem to je? Představte si, že po vás zákazník chce auto. A potom tam si představujte nějakou složitější věc, co po vás ty lidi můžou chtít, jo? Třeba červenýho Rapida. No. Tak, no a my jsme samozřejmě jako pokrokoví vývojáři, takže víme, že děláme iterativně, tak jako v první iteraci dáme kolo, že jo? Pak dvě kola, pak půlku auta, pak auto, hurá, hotovo. Jo, nebo taky databáze, backend, frontend, všechno, že jo. Tak kdo to dělá takhle? Nikdo, jo. Jo, je to samozřejmě blbě. Proč je to blbě? První takový důvod je, že já vždycky říkám, programátoři jsou placení za to, že dodávají hodnotu, jo. Důležitý je dodávání ta hodnota. A tady já sice něco dodávám, ale on to k ničemu není, že jo? Dokud nedodám to auto, tak to jako je zbytečný. To znamená, když tady to někdo utne, dojdou peníze, změní se priority, tak já mám půlku auta a to zahodím, že jo? Druhá věc je, že se neučím. Jo, tady skončila iterace, ukážu půlku auta a zákazník jako půlka auta, jako. Neřekne mi k tomu nic, že jo, než že to je k ničemu. No a třetí věc, co z toho plyne, je, že já tady dodám auto, hurá, hotovo, a teprve teďka ten zákazník mi začne říkat, co na tom blbě, že jo. Jo, prostě ono do toho teče, když s tím jezdím pod vodou. Jako, s tím chcete jezdit pod vodou, jako proč? Jo, teprve tady on vlastně začne zjišťovat, co potřeboval. Jo, takže tenhle postup je špatně. No, správný postup je samozřejmě s koloběžkou. A je to takový neintuitivní, jo. Za mnou někdo přijde a řekne, chci auto. A já vlastně dělám všechno pro to, abych mu nedal auto, jo. Takže tam v tom článku říká, jako kupte mu lístek na autobus. Jo, a on prostě chce auto, tak já mu dám lístek na autobus a on přijde a to je k ničemu, já potřebuji jezdit v areálu v továrny, ale tam autobus nejezdí. Jo, a já jsem se za cenu lístku na autobus jako dozvěděl, co on s tím autem chce dělat. Což jsem se v tom prvním případě nedověděl vůbec, že jo. No a pak já mu dám skateboard, on je furt naštvaný, že jo. Tím se nedá zatáček, to je ta slavná koloběžka, jo, kolo a tak dál. Jo, a nakonec mu třeba dodám to auto. Ale co se může stát, že on zjistí, že hele, motorka vlastně mi stačí. Já můžu jetřím spoustu peněz s tím, že jako nemusím dělat to auto. Tak druhá výhoda, samozřejmě se furt učím. Jo, prostě já mu dám tu koloběžku a on mě řekne, koloběžka je na nic, protože to musím odrážet. Tak a on se nechce odrážet, že tak mu dám kolo. Tak, no a vlastně ještě ten poslední jako velká výhoda je, když si tady všimnete k smajlíku, tak on se tady směje víc než tady. Protože tady nemá střechu. Jo, on na té motorce zjistil, že vlastně ho baví jako bejt venku, tak jsme udělali kabriolet. Jo. Tak tohle je ten obrázek a fakt jako tohle si snažte zapamatovat. Já už to mám zadrátovaný, takže vždycky za mnou někdo přijde s autem a já už si představuju, tam hledám tu koloběžku. Jo. Taky se hlásí, chce mě připravit o čas. Ano, to je druhá část tohohle povídání. Jo, takže tohle si zkuste zapamat, zkoušejte to dělat. A teďka druhá část povídání, proč se to nedaří. Tohle jako já beru jako největší potíž, je, že jako lidi, a mě se to týká taky, jo, nedokážou poznat zadání problému od řešení. Jo. Prostě, jaký je tvůj problém? Jako, chci auto. No, ale jako, co řeší za problém? No, můj problém je, že mám auto. Jo, neřeknu vám, já chci jezdit tam a tam. Jo, a to máme všichni, jo, prostě potřebuji televizi nebo něco. Že jo. Jo, takže většinou, co nám přijde, je popis auta. A pak je docela blbý, jako když jste asociál jako já, tak to jde, ale prostě blbý jim říct, hele, 90% z toho nebudem dělat. Jo, když oni si tím dělali tu práci a popsali to úplně do nejmenšího detailu. Že jo. To samozřejmě nejsem první, kdo na to přišel. Děláte někdo stories?
User stories. Jo. No tak ty lidi, co vymýšleli Agile, to tohle věděli, že jo, tak řekli, ale musíme těm lidem zabránit tam popisovat ty auta, jo. Jak to uděláme? Tak první věc, pojmenujeme to story. Příběh. Auto není příběh, že jo. Koho by napadlo do něčeho, co znamená story, dát popis auta. Blbost, že jo. Druhá věc, dáme jim jakouhle šablonu. Používáte někdo tyhle šablonu? Jo? Ty jo. No já jako někdo chci něco, abych, a tady to je ta důležitá část, proč to potřebuju, že jo. A jsem si něco vymyslel, jo. A tohle, to už se dá hledat ta koloběžka, že jo. Tam už mě nikdo nedal do detailní specifikaci auta, ale já už můžu, hele, on chce jezdit po areálu a už něco tuším, nemusím kupovat ten lístek na ten autobus třeba. No a třetí finta, který si málo kdo všímá, že ten lísteček je hrozně malej. Jo, že tam se ten popis toho auta nemůže vejít. Když to my v té džiře, že jo, máme přílohu, blablabla, popis auta, tady máte, jaký mají být potáhy na sedačkách. Tak, no a samozřejmě jako často to skončí takhle, že chci auto, abych měl... Tak. Jo, a proto tu šablonu nikdo nepoužívá, protože tohle jim je trapný, že jo. No a teďka navážu na Šrakyho. Vlastně on to má, když dostáváme to řešení místo toho zadání, to je obrázek od stejného autora, jiná přednáška, vypadá to složitě. Tato osa je autonomie lidí, jak jsou samostatní. Tady jsou ty srdcaři v těch týlových organizacích, vlastně ty, co žijou pro tu firmu, baví je to, tady jsou roboti, že jo. No a tady je, jak funguje ta organizace, nahoře ty lidi jako vědí, kam ta firma chce jít, proč to dělá. A tady prostě, já si myslím, že máme dělat tohle, kolega chce jít tamhle, třetí tamhle, jo, prostě nevíme. No a ty ovci se ovlivňujou a tady je zazení auto, tady je mol, tady chtějí překročit řeku. A tady právě, když máme toho šéfa, co nám dá to řešení místo toho zadání, tak on řekne, postavte most, postavte ho tamhle, postavte ho takovej. A těm lidem, který by třeba byli ty srdcaři, nezbude nic jiného, než jasně postavíme most, jo, uděláme auto. Jo, prostě musí se přepnout do té role těch robotů. Jo, mě zajímavý v liftágu, se pohybujeme tady na té ose takhle, že občas zase jako máme tam ty srdcaře, ale vlastně ten směr nám jako chybí. No a my se chceme dostat sem, což potřebuje zkombinovat ty dvě věci, že ten někdo nahoře řekne ten směr, potřebujeme se dostat na druhou stranu řeky, a teďka tady ty srdcaři řeknou jasně, pustej mě loď, tunel, něco. Jo, už mají ten prostor něco řešit. Takže to jsme trošku utekli od koloběžky, ale to je důvod, proč vlastně je potřeba dbát na to, aby jsme dostávali zadání a ne řešení. No a to zase navážu na Zdeňka. Zpětná vazba, super. Jo, tady to má podmínku, že tady vždycky získávám zpětnou vazbu, že jo. Já když mu dám to kolo, tak musím koukat, co s tím kolem dělá. Což je strašně těžký, to neumíme. Jo, máme ty apky, že jo, a teďka to vydáte, teďka oni to ty lidi začnou používat, ty to musíte nějak měřit a to trvá. A co děláte tu dobu, co to měříte, že jo? Buď něco jiného, což zase ztratí ten kontext, anebo jedete dál v tom vytyčeném směru, takže často skončíte u toho auta, který jste si mysleli na začátku. Jo, tohle je problém, který vlastně neumíme pořádně vyřešit. Jo, že ta zpětná vazba je těžká, trvá a když ji nezbíráme, tak vlastně děláme tohle. Akorát teda mezi tím děláme ty kola místo půlky aut. Tak. To je všechno, že já to shrnu. Fakt zkuste, když vám někdo dává ten popis toho auta, a to ty lidi dělají furt, tak tam zkuste hledat tu koloběžku, zkuste jim to nějak jako vysvětlit a nedivte se, když se vám to nebude dařit. Tak, to je za mě všechno.